Dobrý den. V tomto videu bychom vám rádi s panem doktorem Bertlíkem představili promo akci, kterou jsme si pro vás nachystali na měsíc červen. V balíčku najdete jednu lahev Alvea Grey, jednu lahev Alvea Mi, dva kusy probiotik, jednu krabičku Lancelotu a jeden akuspray. Pane doktore, je správné používat Alveolus spolu s probiotiky? Já se domnívám, že to je velice dobrá kombinace, hlavně v situacích, kdy chceme předcházet nějakým nemocem, anebo když chceme stimulovat imunitní systém, třeba z důvodu toho, že jsme měli tady poslední dva roky nějakou virózu, zvanou koronavirus, v podobě epidemie, kdy celý stát se zastavil a my jsme nevěděli, co máme dělat, jestli se máme nechat očkovat, nebo jestli máme být nemocný, či podobně. Alveo, jelikož čistí zažívací soustavu, čistí naše střevo, tak očistí i buňky imunitního systému, které se ve střevě nachází, a probiotika nám pomůžou přebudovat ztracené probiotika nebo ztracené bakterie, které v tom střevě se nachází, a náš imunitní systém se tím posílí. Děkuji za vysvětlení. V balíčku dále najdete Lancelot, který vám dodá potřebnou energii, a akuspray, který se hodí na každou letní dovolenou jako dezinfekce rukou. My vám přejeme krásné letní dny a budeme se těšit v nějakém videu zase na viděnou. Ahoj!